Dobrý den, krásné odpoledne do všech koutů České republiky. Dnes pravděpodobně jsme se sešli s učiteli českého jazyka na dnešním webináři Národního pedagogického institutu České republiky a konkrétně projektu SIPO. Vítám lektorku Kláru Eliáškovou. Dobrý den, dobrý podvečer. Dobrý den vám, dobrý den všem. Ráda vás vidím. Vy působíte na Karlově univerzitě, konkrétně na pedagogické fakultě. Máte velmi zajímavou specializaci, protože se věnujete i zrakově postiženým žákům a studentům a stejně tak i jinak handicapovaným studentům nebo řekněme studentům se speciálními vzdělávacími potřebami. A co vás přivedlo k tak zajímavé činnosti a potřebné činnosti? Děkuji za dotaz nebo za představení. Tak já bych to ještě malinko uvedla jinak. Já vlastně na pedagogické fakultě působím jako na svém druhém pracovišti. Moje primární pracoviště je Gymnázium pro zrakově postižené a Střední odborná škola pro žáky se zrakovým postižením. Je to vlastně škola, která se soustřeďuje ve svých vzdělávacích aktivitách právě na žáky se zrakovým postižením, ale v souvislosti se současnou legislativou vzděláváme žáky i s jiným typem postižení. Takže co mě přivedlo k té specializaci fakultní, kde se věnuji didaktice žáků se speciálními vzdělávacími potřebami, je právě moje dlouhodobá praxe. Na té škole střední působím 22 let, kde vlastně aktivně učím český jazyk v plném úvazku. Takže vlastně díky těm praktickým zkušenostem jsem se dostala na tu, řekla bych, akademickou půdu, kde se snažím trošičku o to propojení té teoretické a praktické roviny. A jak jsem se k tomu dostala úplně náhodou, když jsem dostudovala pedagogickou fakultu, tak jsem odpověděla na inzerát v Učitelských novinách. Vzali mě a 22 let na té škole působím. A to je krásné a ten dnešní webinář, jestli jsem to správně pochopila, bude věnován těm žákům, kteří jsou integrováni do klasických tříd. Tedy zase specializujeme se na český jazyk. A kdybyste měla nám, posluchačům, sdělit nějaké takové hlavní poselství nebo něco, co bychom si měli všichni odnést, co by to bylo? Určitě uvedu asi to, co by mělo být hlavním, myslím, mým dnešním sdělením, uvedu tím, že působím na speciální škole. Mám k ní velmi vlídný, pozitivní vztah, ale uvědomuji si, že integrace je trvalý prvek školní politiky a že je potřeba ji akceptovat ve vzdělávání. To, co bych chtěla dneska v tom webináři sdílet se svými kolegy v praxi, tak bych chtěla, abychom odcházeli z tohoto webináře s vědomím, že žáci se speciálními vzdělávacími potřebami, kteří jsou vzděláváni buď ve speciální škole nebo v integraci v běžných školách, se mohou učit českému jazyku adekvátně, mohou se mu učit funkčně, motivovaně, s radostí. A že věřím tomu, že existuje způsob didaktické práce, didaktické transformace učiva v českém jazyce, jak lze vlastně tento výstup naplnit. Pevně tomu věřím, i když vím, že je to obtížné a doufám, že dneska s tímto pocitem, že je to možné, budou kolegyně a kolegové odcházet. Já vám přeju, aby se to určitě dařilo, mnoho úspěchů a mnoho pokroků, nejen vám, ale také posluchačům, kteří se o takovou podobnou činnost budou snažit, nebo již takové zkušenosti mají. Za Národní pedagogický institut a konkrétně projekt SIPO velmi děkuji všem, že jste si udělali čas. Krásné odpoledne a přínosnou, rozhodně přínosnou hodinu s vaším webinářem. Milé kolegyně, milí kolegové, samozřejmě nemám teďka aktuálně jaksi oční kontakt, takže doufám, že budu správně oslovovat. A tak, milé kolegyně, milí kolegové, děkuji, že jste si našli při 5. hodině čas na můj webinář. Co bude jeho tématem, je, myslím, explicitně dané a pokusila jsem se to shrnout i v té úvodní informaci paní kolegyně Přístkové. Já v podstatě jsem si tu prezentaci připravila tak, abychom pojmenovali některé problémy nebo některá úskalí, ke kterým dochází při integrativní výuce českého jazyka. To znamená u žáků, kteří se pohybují tedy nebo jsou integrováni v běžných školách. A pokusím se v té druhé části prezentace představit vám takový způsob didaktické práce, o které jsem přesvědčená, že funguje minimálně mě v té třídě nebo v těch třídách speciálně pedagogických, kterých působím na té speciální škole, funguje.
A mám pocit a mám i některé výsledky, že funguje i v té integrativní praxi. Není to práce jednoduchá, ale věřím, že je reálně uskutečnitelná. Tak nejprve si dovolím takové dva vlastně slajdy, kde bychom se podívali snad společně, bychom se zamysleli nad tím, jak vlastně ta integrace ve hodinách českého jazyka reálně vypadá. Jestliže vzděláváme žáky se speciálními vzdělávacími potřebami v běžné škole, přináší to samozřejmě učiteli spoustu úskalí, zvlášť učiteli českého jazyka. Mnohdy se kolegové zlobí, něco nejde, něco se nedaří. Má pocit, že velmi často, že žáci se speciálními vzdělávacími potřebami, tato velmi široká skupina, zdržuje třídu od pracovního tempa, že se vlastně nedaří naplňovat cíle tím běžným způsobem. Můžeme vlastně, a velmi často se připomínají tedy ty argumenty, že děti by se měly vzdělávat ve speciální škole, které mají vážné specifické poruchy, vzdělávací specifické poruchy, ale prostě ta politika školní, školská, sociální, evropská hovoří o tom trendu k té integrativní výuce. Takže musíme si s tím nějakým způsobem v té běžné škole poradit, i když prostě je to těžké, je tam hodně žáků, ti žáci jsou hodně diferencovaní výkonově, sociálně, kognitivně a tak dále. Takže určitě ty argumenty, proč se to nedaří nebo v čem to selhává, určitě je známe, hodně o nich mluvíme, je to aktuální téma. Přesto ale musíme to přijmout, že to je fakt, že to je skutečnost, určitě nebude probíhat žádný krok zpátky a proto myslím, že je potřeba hledat způsoby, jak to konkrétně, tedy my se budeme zabývat českým jazykem, naplnit. Primárně musíme tedy skutečně tu třídu chápat jako heterogenní společenství. Každý žák má své vzdělávací potřeby, každý žák má právo na to uspokojení potřeb. Každý by si měl osvojit odlišnost toho druhého žáka a to vzdělávání žáka je dozajista určitou příležitostí vnímat jedinečnost nějakého člověka, který má nějaký problém. Znovu říkám, je to těžké, například když je to třeba dítě nevidomé, nevidí, tak samozřejmě se učí číst a psát úplně jiným způsobem, ale to jsou prostě problémy, s kterými si opravdu musíme prostě poradit, protože nám je to legislativně nařízené. My máme vlastně základní prostředky, jak tu integrativní výuku jazyka a literatury realizovat. A máme ji tedy stavět, učí nás to tak na pedagogických fakultách a všichni nám to říkají, že to máme stavět na individualizaci a diferenciaci takové. To jsou určitě postupy velmi funkční. Jsou vymezené prostě v pedagogických disciplínách. Studenti pedagogických fakult se s nimi seznamují. My samozřejmě známe takové ty podpůrné prostředky, jako je individuální vzdělávací plán, jako je posudek školního poradenského centra. Všechny tyto podpůrné vlastně cesty k tomu, aby ta inkluzivní jazyková výuka mohla probíhat. Ta individualizace jako taková je skutečně definovaná jako způsob diferencované výuky, kde se zachovává ta heterogenní třída žáků. Ta třída žáků je zejména třeba pro výuku českého jazyka velmi vhodnou sociální skupinou a měla by tam probíhat ta diferenciace vnitřní. To znamená obsahová, metodická, tak aby byly respektovány právě ty potřeby každého žáka. Jak to ale velmi často v té praxi vypadá. A znovu předesílám, že to není nic o tom, že bychom se měli na učitele češtináře v daném směru zlobit, protože je to prostě o tom, že ta situace vede k tomu, aby volili takové strategie. Já jsem se pokusila tady shrnout na základě takového dotazníkového šetření, poměrně rozsáhlého, na základě takových výzkumů, kde vyučující kteří se často dostávali do problémů s výukou integrovaných žáků, ať třeba smyslově postižených, se těžkými specifickými poruchami učení, s mentálním postižením, kteří jsou také běžně integrováni, s lehkým mentálním postižením do těch tříd. Tak jaké výukové strategie nejčastěji volí? Tak se na to tady společně můžeme podívat. Možná některé z nich se u vás na škole používají, nebo sami jste byli nuceni k ním přistoupit. Žák se specifickou poruchou nebo se specifickou vzdělávací potřebou pracuje izolovaně s asistentem pedagoga nad nějakým snažším úkolem. To je velmi častá situace, kdy mohla bych to třeba připodobnit
třeba v 7. třídě, děláme ve třídě větné rozbory, žáci se zabývají v takové tradiční hodině určováním větných členů, jo, přívlastek, běhají k tabule, kreslí si ty grafíky, potrhávají si to a tak dále. Je to tak, jako teďka to tak jako zlehčují tu situaci, ale je to taková běžná situace v té 7. třídě. A teď je tam tedy žák třeba s lehkým mentálním postižením, který samozřejmě prostě není schopen kognitivně řešit tyto úlohy, jsou na něj samozřejmě těžké, protože on ani jaksi věkově není na úrovni těch žáků, je věkově na úrovni těch žáků 7. třídy, ale samozřejmě kognitivně je trochu někde níže. Tak samozřejmě ta paní učitelka to vyřeší tak, že vyhodnotí to velmi správně, že ten úkol je pro něj nefunkční, je to pro něj náročné, a tak prostě připraví nějaký snažší úkol a dá ten pracovní list nebo ten úkol paní asistence, a ten žák pracuje třeba, nevím, na nějakém pravopisném cvičení s tou paní asistentkou. No, takže to je takový jeden běžný způsob, to znamená, třída pracuje na větných rozborech nebo větně členských rozborech nebo souvětných rozborech, to je jedno. A ten žák dostane nějaký snažší úkol, ale samozřejmě pracuje teda samostatně s tou paní asistentkou. Jiný způsob, jo, zase žáci se speciálními vzdělávacími potřebami odcházejí do nějakého samostatného oddělení nebo odcházejí s asistentem pedagoga třeba do kabinetu, kde prostě pracují na nějakém samostatném úkolu, nebo prostě jdou třeba do pracovny speciálního pedagoga, kde se mu věnuje, protože ten žák z nějakého důvodu nestíhá tempo, nerozumí látce, zpomaluje zbytek třídy. Ty důvody jsou prostě různé z té praxe. Z té praxe to známe. Takže to je taky poměrně velký čas, to je taky velmi častý vlastně způsob, jak řešit tu situaci. Nebo žák má k dispozici hodiny navíc v rámci tedy speciálně pedagogické péče, v rámci speciálně pedagogické intervence, to je v integrativním vzdělávání velmi běžné na běžných školách, má jakési hodiny doučování, kde se mu tedy věnuje nějaký jiný učitel nebo speciální pedagog nebo psycholog v rámci školního poradenského pracoviště. A v tom bodě D, to je určitě nejčastější, že tedy žák dostane jiný úkol, než který má zbytek třídy, protože to tedy vyhodnotíme, že z nějakého důvodu na něm nemůže pracovat. Zase příklad z praxe. Třída píše líčení, slohový postup, popisný, to znamená nevědomý žák nemůže samozřejmě napsat popis nějakého předmětu a tak dále, takže paní učitelka, celá třída třeba pracuje na nějaké slohové kompozici, na nějaké slohové produkci a žák dostane jiný úkol, třeba jazykový, jo, tak budeš si procvičovat pravopis, protože ten se ti nikdy neztratí, jo, čili ona vlastně vyřeší tu situaci tím, že každému dá vlastně jiný úkol. My jsme si říkali, že tím principem individualizace je, že učitel by měl poznat individuální zvláštnosti každého žáka. Ale já se samozřejmě ptám, jak může poznat ty jeho individuální zvláštnosti, možnosti, na kterých může stavět, když ho vyřadí ze třídy nějakým způsobem, třeba do toho kabinetu nebo do jiné místnosti nebo do dyslektické třídy, a přenese tu svoji přímou pedagogickou činnost, kterou by to dítě mělo mít, na asistenta pedagoga nebo na jiného kolegu. Jo, to znamená, jak může toho žáka kvalitně učit, když ho vlastně nemá v té třídě, souvisle s ním nepracuje, nebo tedy zase s ním pracuje asistent pedagoga a ten učitel nemá prostor pro to, aby se mu mohl věnovat. Přitom určitě víme a sami to z praxi známe, že mnohdy ty žáci s těmi specifickými poruchami, se speciálními vzdělávacími potřebami potřebují toho oborově připraveného učitele. Ještě jednou tolik, ještě jednou více. Určitě by potřebovali, aby jim to více vysvětloval, připodobňoval, uváděl praktické příklady a tak dále. Takže když se na to takhle podíváme, určitě kdybychom teď měli možnost vést diskuzi a určitě ji povedeme k závěru nebo na závěr toho webináře, tak určitě budeme o těch výukových strategiích mluvit. Samozřejmě jsou výukové strategie, mají učitele, kterým se to daří pozitivně zapojit ty žáky, že tam nevzniká žádný prostě problém, nedochází k žádnému vydělování a ty žáci prostě jsou součástí té třídy. Na té speciální škole, kde máme 14 dětí ve třídě, tak samozřejmě mohou se tam vzdělávat pouze děti s postižením.
Tak je zvláštní, že na té speciální škole vlastně k tomu nedochází. Jo? Učitel na speciální škole zpravidla vyučuje sice maximálně 14 dětí najednou, jenom, ale je tam sám, málo kdy je tam vlastně přítomen asistent, protože ne vždycky prostě je tam nárok na toho asistenta na speciální škole a vlastně nedochází tam k takovým postupům, které si tady ukazujeme. A samozřejmě potom v těch běžných třídách, kde učitel má 30 dětí, kde třeba mu chybí nějaká speciálně pedagogická zkušenost, nemá samozřejmě čas připravovat se specificky na nějakého žáka, který má ještě navíc jako specifické poškození nebo poškození jako třeba nedoslýchavost nebo zrakovou vadu, tak samozřejmě prostě tam potom vznikají takovéhle problémy nebo u žáků s těžkými specifickými poruchami učení a tak dále. Jsou to výukové strategie, které se zdá, že by mohly být funkční, ale pojďme se podívat, co vlastně v konečném důsledku potom s tou výukou jazyka se děje. Určitě dochází k jakési deprofesionalizaci té výuky. Žák, který je nějakým způsobem, má speciální vzdělávací potřebu, potřebuje učitele českého jazyka, potřebuje s ním souvisle pracovat, tak vlastně je donucen okolnostmi, nebo se prostě tak didakticky rozhodne, přesunout svoji přímou pedagogickou činnost, svoji zodpovědnost vlastně na toho asistenta pedagoga. Víte, ono je to samozřejmě, někde je to možné na prvním stupni určitě, kdy ten asistent pedagoga dnes již musí mít alespoň maturitu, tak vlastně dokáže, dejme tomu, vysvětlit nějaké ty základní jazykové jevy, jo, třeba syntaktická pravidla, taková ta základní, která se na tom prvním stupni učí, nebo vyjmenovaná slova a tak dále, ale samozřejmě na tom druhém stupni, kdy to učivo už je mnohem náročnější na myšlenkové operace, tak samozřejmě to přenášení té zodpovědnosti na toho asistenta pedagoga, nebo opačně jinak řečeno, té přímé výukové činnosti na toho asistenta pedagoga není dobré. Když vlastně dalším druhým důsledkem je to sociální vylučování toho žáka z kolektivu třídy. Jo, určitě, kdybychom teď měli možnost spolu mluvit, určitě byste, často to slýcháme, že mají učitelé pocit, že vlastně i třeba ten asistent jako takový tvoří trošičku tu sociální bariéru, že tam není prostě možnost navázání těch pozitivních vazeb. Jistě z toho vnějšího pohledu může na tom pracovat třeba třídní učitel nebo prostě třeba ten psycholog školy nebo speciální pedagog, ale my teď hovoříme o tom, jak to vypadá vlastně v té hodině českého jazyka. Víte, já o tom někdy přemýšlím, jak je možné, proč vlastně není vydělován žák se speciálními vzdělávacími potřebami třeba na hodiny fyziky nebo na hodiny chemie. Mně se zdají mnohem kognitivně náročnější než český jazyk, protože je to mateřský jazyk a zdá se, že prostě, nebo myslím si, že tam je poměrně dost příležitostí pro to vytvořit těm žákům prostor pro to, aby mohli být úspěšní, ale přesto se to nejvíce samozřejmě děje v hodinách matematiky a českého jazyka a to proto, že tam samozřejmě všichni víme, ta příprava k těm přijímacím zkouškám je velké téma samozřejmě, ale mnohdy si říkám, proč se to děje zrovna v hodině mateřského jazyka, když všichni ten mateřský jazyk ovládáme a všichni mu rozumíme. A nemyslím si úplně, že to je správná cesta. Tou destrukcí podnětného výukového prostředí mám na mysli, použiju ten příklad, o kterém jsem hovořila předtím v té 7. třídě. Víte, když máme třeba žáka, který má lehké mentální postižení nebo prostě má poruchu autistického spektra, potřebuje jaksi klidnější pracovní prostředí, potřebuje se více soustředit na úkoly, tak samozřejmě pokud je tam vytvořené takové výukové prostředí, že paní učitelka vede přímou jaksi výukovou činnost jaksi s tou majoritou v té třídě, děti na tabuli dělají nějaké větné rozbory nebo souvětné nebo větně členské rozbory a to dítě, jak jsme si řekli, tedy pracuje s asistentem pedagoga třeba na doplňování pravopisu, tak jenom se jako vcítit do toho dítěte s tím oslabenou kognitivní funkcí, kdy on by potřeboval klid, soustředit se tak, jak píšou v posudcích školního poradenského pracoviště, soustředit se na jeden úkol, třeba jenom na jeden pravopisný jev, aby mohl nějakým způsobem uspět. Tak on hovoří s asistentkou pedagoga, má za úkol aplikovat velmi složité pravopisné pravidlo, to je velmi složitý, náročný, prostě myšlenkový pochod, samozřejmě prostě vybavit si to pravidlo, aplikovat ho, najít to slovo příbuzné,
a tak dále. Teď na něho mluví ta asistentka a do toho vlastně spolužáci pobíhají tabuly a řeší prostě větně členské rozbory. Takže tam samozřejmě ten žák, který nejvíc potřebuje to klidné výukové prostředí, ho nemá. Jo, čili to je taky jako velký problém, který si myslím, že by nebo že bychom ho prostě v těch hodinách českého jazyka mohli nějakým způsobem odstranit. No a ten nežádoucí důsledek vlastně s tím souvisí. Asistent by neměl vyučovat. Asistent by měl podporovat výukovou činnost učitele. A to nevhodné zapojování té pedagogické asistence, kdy je na ně přenášená ta přímá výuková činnost, to není dobré, protože ten oborový češtinář je garantem té kvalitní výuky. On je garantem toho, že vlastně k dětem přicházejí prostě ty správné obsahy, že se ty cíle naplňují adekvátně s ohledem na didaktická a pedagogická pravidla. On k tomuto vzdělání má. A samozřejmě to štěstí, když se tam pak objeví asistent, který je třeba, má také třeba vysokoškolské vzdělání a je v českém jazyce. Ale samozřejmě vzhledem k tomu finančnímu ocenění se to nedá předpokládat, nebo já osobně aspoň takovou zkušenost nemám. Čili skutečně to, ten asistent, a ono to tak původně bylo, když se vlastně ta funkce asistenta zaváděla, on skutečně proto tam nebyla v počátku ani maturita, že on má skutečně být v ruce tomu učiteli, pomoci mu, jak si s těmi formálními faktory, příprava, něco jakoby vyplnit, ale určitě nebyl k tomu primárně, aby vedl třeba tu výuku za toho učitele, což se bohužel v důsledku těch okolností, do kterých se vlastně učitelé v praxi dostávají, se bohužel někdy děje. Co je vlastně problémem, je, že na tu diferenciaci nemůžeme nahlížet jenom jako na proces vnějšího zapojení. To, že prostě škola bude bezbariérová, že se obrajují třeba třídy, to, že prostě žák bude mít individuální vzdělávací plán, že bude mít asistenta, pedagoga, to jsou všechno vnější faktory, které prostě zajistí, to je speciálně pedagogický kontext, který prostě zajistí to, že ty děti se tedy budou, tak jak je to žádoucí, všichni vzdělávat v jedné škole. Formálně to bude zajištěné. Ale my bychom se měli jako češtináři ptát, a myslím, že většina z nás, která tady dneska je a trápí nás to, jak se budou ty děti učit a co se vlastně reálně skutečně v té škole, myslím teď v těch hodinách českého jazyka, naučí. Protože v důsledku těch výukových strategií, o kterých jsme mluvili před chviličkou, nebo které jsme si ukázali před chviličkou, tak tam samozřejmě se trošičku jako míjíme mezi těmi cíly, mezi tou praxí, mezi tou myšlenkou a mezi tou jako reálnou skutečností. Domnívám se určitě, a dneska o tom budu teď hned za chviličku mluvit v praktickém příkladu, abych vás nenudila touhletou teorií, ale ten úvod byl nutný, že je to možné na základě vlastně diferenciace cílů uvnitř té jazykové hodiny nebo hodiny českého jazyka, to je úplně jedno, a že tedy cestou je vést hodinu nebo hodiny českého jazyka nebo mateřského jazyka a literatury tak, aby vlastně všichni práci děti mohly pracovat nad společným obsahem. Takže co se domnívám, že je důležité pro tu konstruktivistickou výstavbu hodiny, ale opustme prostě ten termín jako takový, to je úplně jedno. Co je důležité, aby nedocházelo k nějakému vlastně vydělování těch žáků, k nějakým těm nepříliš vhodným výukovým strategiím, ke kterým bohužel v hodinách českého jazyka dochází. Jo? Znovu říkám, je to zřejmé, nebo uvědomujeme si ten tlak třeba těch rodičů, těch dětí, které prostě nemají postižení, ten tlak na ty učitele je strašně silný, zvlášť teda v českém jazyce, který směřuje k těm přijímacím zkouškám, potažmo k maturitní zkoušce. Takže co je takovým základním principem, bych určitě řekla společný obsah vyučovací hodiny pro všechny žáci. Pro všechny žáky. To znamená ne rozdělování, že třeba děti dostanou, ten dostane takový, třída dostane jeden text a toto dítě třeba dostane doplňovačku. Musí tam být společný obsah vyučovací hodiny, nějaký prostě komunikát, jazykový, situační, písemný komunikát, to je jedno a na něm tedy budeme budovat tu vyučovací hodinu, aby nedocházelo k tomu, že třeba děti budou mluvit o něčem
a ty ostatní děti prostě se nemohou té diskuze nebo do těch úkolů zapojit, protože prostě dostali úplně jiný úkol, jo, třeba úplně jiný text nebo úplně jinou výchozí situaci. To si myslím, že je základní. Druhým základním principem a východiskem, a to si myslím, že všichni, kteří tady dneska jsme připojeni, že jsme dospěli už k tomu, že to jinak nejde, nevydělovat hodiny, slohu, jazyka zvlášť, ale integrovat je dohromady. Protože jestliže budeme vyučovat integrovaně jazykové a komunikačně slohové výchovy nebo komunikačně slohovou výchovu, tak pak samozřejmě si vytvoříme prostor pro ty diferencované výstupy, které by měly být principem toho společného vzdělávání a můžeme tam vytvořit v celku přirozeně prostor pro to, že ti slabší žáci, kteří prostě selhávají, protože prostě třeba mají specifické poruchy učení, které prostě nelze napravit, protože prostě se to tady někde tomu dítěti porouchalo a zbytečně tedy ho tím nedrilovat, když prostě víme, že ten výstup tam prostě, že to zlepšení tam třeba nepřijde, nebo bude minimální, nebo shledáme, že prostě to určitě pro něj nebude účelné, tak mu dáme prostor právě uspět třeba v těch komunikačních pasážích, protože samozřejmě komunikovat umíme všichni. Takže ta integrace jazykové a komunikačně slohové výchovy bude splňovat ten princip těch výstupů v RVP a zároveň se tam přirozeně tomu učiteli vytvoří prostor pro to, aby mohli uspět všichni žáci nebo každý žák nebo v nějaké míře. Ta výuka by určitě měla vycházet z toho prekonceptu žákovského. Víte, tím chci třeba říct, že když budeme mít dítě nebo když bude dítě třeba s tím postižením mentálním nebo dítě, které bude hodně špatně číst, třeba i ve vyšších ročnících. Jo? Ta postižení, samozřejmě ty projevy těch handicapů jsou různé. Určitě jste se setkali s četnými, já tím, že pracuji jenom vlastně s dětmi s postiženími, tak ta škála je opravdu velice široká. Tak vždycky je dobré vlastně pracovat na něčem nebo s dětmi vycházet z něčeho, co znají, co jim je blízké nebo co jim prostě v nějaké fázi třeba evokace nebo motivace přiblížíme. No a potom tedy už je to na nás, na učitelích, abychom dokázali konstruovat tu hodinu na základě předpokladů toho žáka, jak toho žáka známe, jak nám reaguje na základě toho společného obsahu a budeme tedy uspokojovat, bych řekla, ty jeho vzdělávací potřeby. Samozřejmě je to úplně jiný způsob práce, než jaký, na jaký jsme zvyklí v našich školách, to znamená nelze skutečně prostě vést tu výuku frontálně, vést tu výuku tradičně, tak jak jsme byli zvyklí nebo ve školství, kterým jsme prošli, protože samozřejmě změnila se ta politika, děti s postiženími různě vážnými, různě závažnými v těch školách prostě sedí a mají právo na to, aby byly vzděláváni kvalitně, tak jako když jsou na té škole speciální. Takže samozřejmě ten učitel musí být schopen vytvořit nějakou podnětnou a funkční výukovou situaci, na kterou budou schopni reagovat ve většině, teda všichni žáci. Samozřejmě to, do jaké míry můžeme pak rozlišit třeba klasifikací nebo něčím takovým. Tak podívali bychom se prakticky, jak na to, jak si myslím, že to tedy funguje, nebo mám pocit, že to funguje. Základní je výběr vhodného jazykového komunikátu. Tím mám na mysli, může to být samozřejmě mluvený komunikát, může to být písemný komunikát, je to vlastně nějaký tedy text, situace, rozhovor a samozřejmě prostě volíme to s ohledem na cíle výuky, s ohledem na RVP, s ohledem na ŠVP, s ohledem na oblasti učiva, která je zrovna předmětem té naší výuky. A protože jsme si řekli, že základním východiskem je integrace těch složek jazykového vyučování nebo vyučování českému jazyku, které bylo často vlastně rozdělováno i v těch rozvrzích, to tak je, tak vždycky prostě v tom našem didaktickém uvažování nad tím materiálem mluvíme nebo přemýšlíme o tom, abychom realizovali jak cíle jazykové, z jazykové části učiva, tak ty cíle komunikačně slohové zároveň. Abychom vlastně to izolovaně nepředávali dětem. Tohle jsou prostě takové ty malé lingvistické poznatky, když to řeknu prostě eufemisticky. A tohle je taková ta hodina slohu, kdy si prostě budeme něco psát a tak. Jo? Takže teď jsem to řekla velmi najistě, omlouvám se za to, ale myslím, že si velice dobře rozumím. Tak já vám to představím na takovém příkladu, který jsem úplně podrobně jsme analyzovali s panem docentem Štěpáníkem v časopise, které se jmenuje Školní poradenství v praxi.
teďka to vyšlo a já se vám pokusím to tady přiblížit velmi jako jednoduše, ten náš způsob toho didaktického uvažování. Já jsem říkala, že vlastně východiskem by měla být nějaký známý kontext, tak jsem si vybrala výukovou situaci, kterou zaměřím k tématu Vánoc. Téma Vánoc je prostě samozřejmě kontextově známá situace. Všechny děti samozřejmě nějakým způsobem je reflektují, znají, když je období Vánoc, jsou obklopeni prostě různými jazykovými a komunikačními projevy, reklama, písničky, v obchodě toho spoustu vidí, jo, v televizi běží nějaké pořady, doma se o tom mluví. To znamená, je to taková kontextově známá situace, která je, abych tak řekla, je tam spoustu přirozených těch jazykových vzorů, nebo to jsem řekla špatně, jazykových kontextů pro tu výuku. Není to nic, s čím by se třeba děti neseznámily. Nemusí nutně být vždycky samozřejmě ta situace úplně známá, samozřejmě ve vyšších ročnících můžeme dětem předložit nějaký text, který přináší úplně nějaké nové informace, nové věci, ale samozřejmě v rámci tedy motivace, než začneme s tím textem nebo s tím jiným komunikátem pracovat, tak bychom tam měli vést nějakou, jo, přiblížit jim ten text, jestli tomu rozumí a tak dále, tak jak to asi děláte. Čili na té ukázce, kterou teďka volím, využiju nebo to uplatním ten textocentrický, kdy podložím tu komunikační situaci tedy konkrétním jazykovým materiálem. Tak, já jsem vlastně, se mi dostala do ruky úplně běžně kolem Vánoc, myslím, že mi to přišlo v rámci nějaké charitativní činnosti, taková ta vlastně vánoční pohlednice. Tak když jsem se na tu pohlednici podívala, tak mi to přišlo, že to je docela fajn jako výchozí didaktický materiál, který by prostě mohli reflektovat jak žáci prostě šikovní, tak žáci prostě řekněme s nějakými problémy a pokusila jsem se vlastně rozpracovat tu didaktickou situaci, tak aby vlastně všichni měli možnost nějakým způsobem se v té hodině zapojit. Takže je to pohlednice s různými obrázky, které umocňují současný i tradiční kontext Vánoc. Jo, to je pro mě, nebo to by pro nás mělo být důležité, aby tam prostě byly jazykové prostředky, které jsou blízké současné generaci. Takže samozřejmě máme tady nějaké tradiční výrazy, jo, ale samozřejmě i ty, které se vztahují, bych řekla, k těm výrazům těch současných Vánoc. Koukat se na filmy, spát se cukrovým. Jo, to jsou prostě infinitivní konstrukce, které jsou těm dětem blízké. Čili řekla bych, že to je jakoby zastoupené, samozřejmě poměrně bohatě. Čili opakuje to tedy kontextově známá situace, srozumitelná komunikační situace. A zdálo se mi, že tam prostě je spousta východisek, možností k rozpracování jazykového učiva. Jaké možnosti v tom vidím já? Samozřejmě vy, když jste teďka, není to nic definitivního, samozřejmě to jsou jako nějaké moje pohledy na tu situaci, samozřejmě když teď vidíte, koukáte se na tu pohlednici, tak vás dozajista také určitě napadají možnosti, co byste vlastně s takovým jazykovým materiálem mohli dělat. Tak já jsem si tady napsala, abych vám evokovala ten způsob toho didaktického uvažování. Takže jsem si tady napsala, že bych mohla vlastně tu řadu těch vizualizovaných infinitivních konstrukcí, jo, které tady vidíme, cpát se cukrovým, lenošit v teplých ponožkách, mohla bych s nimi dále pracovat. Buď tedy v linii poznávání funkce mluvnických kategorií sloves, jo, pokud prostě v těch vyšších ročnících, šestá třída, slovesný čas, rod, způsob, ale samozřejmě také vid, jo, pálit, zapálit, trhat, natrhat a tak dále. Mám tady něco, o co se mohou opřít. Nebo samozřejmě máme ty infinitivní konstrukce, takže vidím, že bychom mohli nad tím materiálem vlastně dovést děti k pochopení funkce slovesného tvaru neurčitého, čili infinitivu a určitého v konkrétní výpovědi. No, tady bych to třeba se pokusila nějakým případem jako rozpracovat, zhmotnit to, jo, to znamená, můžu ty děti evokovat činnosti, tak tady je prostě pohlednice, která přišla, je tady spoustu infinitivních konstrukcí, nemusím používat ten termín, podívejte se, co je tam napsáno a abych jako je naladila vůbec na to prostředí, zkuste tam doplnit také prostě v těch infinitivních konstrukcích nebo ve stejném pojetí, co děláte na ty Vánoce doma vy. Jo, a předpokládám, že děti budou doplňovat, že já nevím, chodí na procházku, chodí do kostela, já nevím, a budou používat samozřejmě ty tvary infinitivní, jít bruslit a tak dále. Jo, samozřejmě tím si zajistím, že kdyby náhodou něco tedy z tohohle pro ty děti bylo neznámé, tak oni
oni vlastně doplní tenhle ten výchozí materiál o svoji vlastní komunikační zkušenost. Oni sami vytvoří, co na ty Vánoce doma dělají, a teď tedy vytvoří tu řadu těch infinitivních konstrukcí. My nemusíme vůbec používat ten termín infinitivní konstrukce, to znamená, děti budou tvořit, budou psát, to dozajista zvládnou i žáci, kteří prostě mají nějaké specifické poruchy učení, vytvoří prostě tuto infinitivní konstrukci. A já s tím potom budu pracovat dál. Tak teďka jsme vytvořili tuto konstrukci, koukat na filmy. Řekněte mi, odpovězte mi nebo napište mi, kdo u vás doma tuto činnost dělá. Když použiju tento pokyn, tak děti budou psát. Táta se cpe cukrovým, brácha kouká na filmy, maminka večer zapaluje adventní svíčku. Takže oni vlastně přirozeně, naprosto jako v takovém jasném úkolu, ten infinitiv tedy přemění na ten určitý slovesný tvar. No? No a my už si můžeme, to oni udělají automaticky, protože samozřejmě oni to umí, že? Protože jsme uživatelé toho jazyka. Takže oni vlastně vytvoří, my si tou cílenou otázkou zajistíme to, že oni vytvoří vlastně tu větu. Brácha kouká na filmy, táta se cpe cukrovým, to je úplně jedno. A teď už vlastně máme, teď si ty věty třeba napíší, nebo to už záleží samozřejmě na každém učiteli, jak s tím materiálem bude pracovat. Ale vytvořil si vlastně materiál, s kterým může dále pracovat. Může, některé děti si mohou uvědomit, ale nemusí, samozřejmě ten vztah mezi podnětem a přístupkem. Jo, a další jiné věci, samozřejmě prostě můžeme přejít k syntaktickému pravopisu. Ukaž, jak si tu větu zapsal, udělal si tam tečku za větou, ano, jo, nebo ne, neudělal. Jo. To znamená, některé děti samozřejmě třeba sedmáky tam napíše, protože to samozřejmě umí, páťák, šesták, ale třeba dítě, které má porušení kognitivních funkcí, má i s tou interpunkcí, s tím syntaktickým pravopisem trošku problémy, takže tam třeba může chybovat, jo. Ale prostě nemá cenu s ním jít dál, když prostě nezvládá to, jo, takže samozřejmě prostě je ta možnost toho rozlišení. To znamená, tenhle žák může dojít sem, tenhle žák prostě dojde jenom sem, ale všichni pracujeme tedy s jedním materiálem. Jo, s jedním výchozím jazykovým, všichni prostě ve třídě mluvíme o Vánocích. Všichni prostě pracujeme nad tím tématem Vánoce, jo, i ti rychlejší, i ti pomalejší, i ti nadání. No, samozřejmě ty výstupy budou jiné a učitel by na to měl nějakým způsobem tedy reagovat. No, tak to je třeba takový příklad práce, jak vlastně dovést ty děti k tomu, aby rozlišili ten neurčitý tvar a určitý tvar. Jo, a pak samozřejmě můžete už s tím dál jako pracovat, nebo můžeme s tím dál pracovat, to znamená, jo, co lze teda odvodit z toho určitého slovesného tvaru osobu, jo, a tak dále, a z toho neurčitého to prostě nemůžeme odvodit tyto kategorie, jo, čili vytvoříme si vlastně s pomocí dětí, vytvoříme živý, autentický jazykový materiál a předpokládáme, že děti to bude jako víc bavit s tím pracovat, když se sami spolu podíleli na tvorbě toho komunikátu. Jiné možnosti, jo, když se na to podíváte, určitě vás něco napadá. Tvorba deminuty v textu. Jo? Jablíčko, stromeček, větvička, lodička a tak dále. To znamená, můžeme zase vést ty děti, které nejsou třeba kognitivně na tom tak dobře, nebo máme prostě, vidíte, že jsou neúspěšné prostě v těch tradičních oblastech jazykového učiva, tak ho vést zase k tomu kontextu situačnímu. Jo? Když řekneš mamince maminko, proč jí neřekneš matko, proč jí říkáš maminko, proč jí říkáš matko. Jo? Čili vytvoříme prostě ten přirozený komunikát tak, aby to dítě na to mohlo odpovědět. Jo? Není důležité úplně, si myslím já osobně, aby to dítě potrhalo prostě deminutiva, ale aby je umělo použít a aby vědělo, proč je používá. Jo? Když mamince řeknu maminko, tak to říkám z toho a z toho důvodu a tak dále. Tak jiné možnosti, jo. Obohacování slovní zásoby prostřednictvím odvozování, tak to tady trhat, natrhat, jo, to předponové odvozování, to se tady vyloženě nabízí. Nebo východiskem samozřejmě, když budeme pracovat s těmi infinitivními konstrukcemi, tak můžeme přistoupit k jazykově stylizačním cvičením, jo. Při nich žáci budou tedy transformovat větné ekvivalenty. Tak máme tady infinitivní konstrukci nazdobit stromeček, převeď na větu nebo na souvětí, tak, aby bylo zřejmé, kdo, za jakým účelem to prostě doma kdo dělá.
Jo, ráno vstaneme dřív, abychom nazdobili stromeček, nazdobit stromeček, jo. To znamená, zase využijeme ten kontext, jo. Děti prostě mají tu zkušenost, kdy doma zdobí stromeček, ty věty můžou být různé, jo, a tak dále. Čili ptáme se po účelu, ale můžeme se ptát samozřejmě i po jiných funkcích, jo. A tím tady vidíme, že vlastně na základě toho pokynu děti vytvořily jednoduché souvětí a už s ním na základě reálného komunikačního kontextu, čili dostali ty děti prostor pro to uspět, i ty žáci, kteří jsou, dejme tomu v úvozovkách, slabší, pomalejší a tak dále, jo, a zapojili se do té hodiny, protože prostě ta situace je jim známá. Tak, další možnosti, jo, pořád se držíme toho, co všechno nám ta pohlednice nabízí, jo, mohou, ti žáci samozřejmě mohou produkovat souvislý text. Když se tady v té fázi vytvoří prostě ty různé věty nebo jednoduchá souvětí, tak samozřejmě učitel pak může dát pokyn, ano, výborně, takže teď jste tady vytvořili prostě, co děláte o Vánocích, nebo co děláte na štědrý večer a tak dále, nebo prostě máme tady, jo, zkuste to tedy v dějové posloupnosti seřadit, napsat. Produkujte tedy ten text, jo, a budeme si procvičovat, samozřejmě to děti nemusí vědět, ale my víme, že s nimi budeme procvičovat návaznost, budeme s nimi procvičovat pravidla syntaktická a tak dále, a tak dále. No, takže to všechno samozřejmě, ta práce s tou, to všechno si myslím, že nad tou pohlednicí je možné dělat. A ještě tam ta druhá strana pohlednice, na to nezapomínejme, takže samozřejmě to všichni známe, to jsem tady jenom vypsala, z jazykové cíle, které tam můžeme uplatňovat, zápis osobních a místních jmén, aplikace pravopisných pravidel, s tím spojená, jak se píší osobní jména, jak se píší místní jména, jo? Čili psaní velkých písmen. I to tady vlastně děti mohou procvičovat. V té oblasti komunikačně slohové, jo? Pohlednice, prostě píše se tam nějaký stručný text, nebudeme tam prostě psát litanie, jak se zapisuje správně adresa, a tak dále. Samozřejmě můžeme s dětmi otevřít diskuzi, jestli prostě je, jako komu se píše pohlednice, komu je lepší napsat SMS a tak dále. No a potom ta vlastní produkce textu, takže děti mohou napsat velmi krátký, stručný text, jo, kde použijí vhodné jazykové prostředky a tak dále. Jo, čili hodně předpokládám, že odvodí, že třeba jo, to záleží vždycky na dítěti, babičce napíšu pohlednici, protože prostě babička třeba nepoužívá Messenger a tak dále. To už samozřejmě ty děti budou nějakým způsobem reagovat a my jako učitelé na to budeme reagovat didakticky při té situaci. Čili co jsme si ukázali, nebo co jsem se vám tady pokusila jaksi nastínit, že u tohohle toho výchozího didaktického materiálu, ještě ho tam jednou vrátím, aspoň v této podobě, jsem vlastně při té přípravě na hodinu došla k závěru, že mi nabízí velké množství různých výstupů, které mohu při práci v té hodině realizovat. A tím, že mi vlastně umožňuje více cílů, jo, více o tom, jak si uvažovat, tak samozřejmě očekávám, že ty děti budou různě reagovat. Mám tam samozřejmě tu větší část těch dětí, které tam běžně do té běžné školy chodí a pak ty děti integrované třeba prostě vím už dopředu, že něco se jim nepodaří, na něco prostě třeba nemají nebo v něčem prostě kontinuálně selhávají, nevidím tam zlepšení, tak samozřejmě prostě vím, nebo si připravím tu výuku tak, že mu nabídnu jiný výukový cíl, jo, nabídnu mu jinou možnost toho výukového cíle. Ale zajistím určitě, že všechny děti budou tedy pracovat s jedním výukovým materiálem. Já jsem si schválně prošla RVP a prošla jsem si teda druhou, třetí a čtvrtou třídu a tady jsem si vlastně vypsala, co všechno vlastně v rámci toho máme naplnit nebo co máme ve výstupech. Promiňte, tak tady vidíme, prostě to je v korespondenci s RVP. Žák porozumí předloženým textům, charakterizuje náležitosti adresy a adresu dokáže správně napsat. Komunikačně slohový problém, jo, jak si ujasní si, že na pohlednici, pokud ji teda ještě posílá, se píše nějaké velmi stručné sdělení, nebude se tam prostě rozepisovat, jako když třeba píše e-mail, jaká je funkce adresy v písemné komunikaci, kde všude se ta adresa píše, jo, pojďme si povídat o tom, proč k čemu ta adresa slouží, proč se tam píše, co se potom děje, jo, jsme ve druhé třídě tady zrovna, jo, co se tedy s tím děje, kam to odchází, jo, a tak dále, jo, k čemu ta adresa slouží.
A problém jazykový, i ten vlastně se nám tam ilustruje. Vlastní jména, jo? Jak napíšeš jméno adresáta? No, použiju tady velká písmena. Jak napíšu název města? Použiju velká písmena. Čili je tam poměrně velký prostor procvičovat spoustu důležitých věcí pro komunikaci, pro komunikační užití toho jazyka. A jsou to věci praktické. To znamená i dítě, které prostě vidíme, že má tak vážné specifické poruchy učení, že si prostě neosvojí problematiku třeba vyjmenovaných slov, tak nemusím neustále prostě vymýšlet různé způsoby, různé pomůcky, jak to do něj, promiňte mi to slovo, narvat, ale spíš bychom měli hledat jaksi možnosti v té výuce jazykové, aby prostě se učil účelně, aby tedy prostě se naučil věci, které v té komunikaci jazykové mezispolečenské bude používat. Tak to je, myslím, druhá třída. Tady je třetí třída a čtvrtá třída. Identifikuje zdrobněliny, objasní jejich význam, objasní jejich funkci. Jo, čili vidíme, že prostě to koresponduje to uvažování, ty cíle, které jsme si tam nastavili nebo o kterých jsem mluvila, korespondují s těmi výstupy v RVP. Jo, dotkneme se toho odvozování, ale nebudeme s těmi dětmi mluvit ve významu, tohle je prostě předpona, tohle je slovotvorný základ a tohle je slovotvorný formant, tady to takhle odděl a odevzdej mi to a dobře, tady si to dobře oddělil, ty si to špatně oddělil. Nikoli, jo, máme tady slovo péct a upéct, jo, jak to slovo vzniklo, to dítě vám přirozeně řeklo, je tady to o, u, předtím, možná to nebude jazykově přesné, ale oni nejsou lingvisté, že, tak to dítě nám řekne péct a upéct, ano, v tom je rozdíl. Jaký je v tom významový rozdíl, jo, co tam cítíš. A to dítě může být schopno, i to v uvozovkách slabší dítě, bude schopno vyřešit ten úkol, třeba se specifickými poruchami učení, bude schopno to popsat a bude úspěšnější, než když by prostě měl provádět slovotvorný rozbor nebo morfematický rozbor, protože v tom se trošičku bude ztrácet, protože tam už musí lingvisticky pojmenovat. Toto je předpona, toto je přípona, toto je kořen slova. A tam už samozřejmě to pro něj může být náročné. No, takže jít touto cestou si myslím, že je tam ten prostor pro to, aby mohli se zapojit všichni žáci. Jo? Jít víc po té semantice toho výrazu. A ještě tohle to je čtvrtá, pátá třída, takže vlastně víceméně shrnuji to, o čem jsme mluvili předtím. Žáci si upevňují pravidla syntaktického pravopisu, jak tvoří ten vlastní text třeba na tu pohlednici, nebo když pracují s těmi infinitivními konstrukcemi a vytváří ta jednoduchá souvětí, tak samozřejmě tam musí aplikovat to syntaktické pravidlo. Jo, pokud je tam teda spojovací výraz, před kterým se píše čárka a tak dále. Jo, ten příklad, jak tady píšu toho určitého a neurčitého slovesného tvaru, o tom už jsem také mluvila. Jo, čili vidíte, že to jsou cíle, které prostě jsou konkretizované v tom RVP. Jsou tam víceméně nastavené mnohdy komunikačně, takže spíš než prostě předložit jim tu pohlednici, vyhledejte infinitivy, tak spíš právě pracovat jiným způsobem, tak, aby oni vlastně vytvořili ten tvar a přirozeně vlastně došli k tomu. A buď jim potom v závěru ten termín infinitiv nabídneme, nebo nikoli. No a k tomu se vážou tady samozřejmě vždycky, jak jsem říkala, že bychom měli vždycky tedy postupovat v integraci, takže toto je cíl. A teď k tomu tedy, čím se vlastně budeme zabývat v té rovině slohově komunikační, jo, když tam vlastně tvoří z těch infinitivních konstrukcí, jak jsem vám říkala, nebo jak jsme si povídali o tom, že si vlastně vytvoří ta jednoduchá souvětí na základě toho, co doma dělají, jo, ráno vstaneme dříve, abychom nazdobili stromeček, maminka nebo tatínek jde koupit kapra, protože, anebo může vytvořit klidně i větu jednoduchou, jo, to je jedno. A tam je podstatné, že vlastně z té infinitivní konstrukce vytvoří určitý slovesný tvar, vytvoří si ty věty a může vlastně tvořit ten příběh, ten sled těch událostí, tak jak vlastně to doma probíhá. Pokud by to dítě se speciální vzdělávací potřebou, jsou takové děti, které prostě nejsou schopny vytvořit ten souvislý text, třeba děti s vysoce funkčním autismem, nebo když mají skutečně vážné poruchy, specifické poruchy učení, tak tam samozřejmě je tam ten asistent pedagoga, jo? Takže tam už samozřejmě záleží na té didaktické nápaditosti. Pojďte, tady jsme si napsali, tady si vytvořil ty věty, pokusíme se to, rozstříháme si je, pokusíme si to tady teďka, děti, ostatní děti píší k tématu,
a my tady seřadíme ty věty, chronologicky si to tady vlastně seřadíme, jak by to mohlo jít za sebou, jak to u vás chodí, jo? Tak tam samozřejmě nastupuje to funkční zapojení toho asistenta pedagoga, který tedy na základě toho pokynu učitele rozstříhejte si ty věty, seřaďte si je a pak je tedy ten žák přepíše do sešitu. A sice vytvoří takový krásný třeba koherentní příběh jako ty ostatní děti, zdravé, v uvozovkách, intaktní, ale jako bude pořád pracovat na tom samém tématu. Jo? A zase problém jazykový, jo? Zase prostě vidíme, co všechno tam je. Samozřejmě téma určitých a neurčitých slovesných tvarů prostupuje učivem 7. třídy. Jo? Vytváření vlastně vedlejších vět, transformace větného členu na větu vedlejší učivo 7. 8. třídy. Čili ten jednoduchý jazykový, vlastně ten jednoduchý výchozí materiál nám umožňuje a nabízí v podstatě realizovat více cílů. Jo? Tak, jak jsem říkala. A to by měl být princip té speciální práce. Čili tak, jak jsme si to teď tady představili, tak se domnívám, nebo myslím si, že jsem se snažila samozřejmě nastínit, že většina těch úkolů, které vlastně vyvstanou nad tou pohlednicí, nad tím jazykovým materiálem, nutně nevyžaduje jako specificky diferencovat účinnost žáků tím, že by to musel ten žák tvořit jinam. Jo? Tím, že v podstatě není vyloučen z té společné hodiny, jen je prostě diferencován ten cíl. Já třeba s dětmi s tou větší částí třídy dojdu k tomu, že třeba zavedeme ten termín infinitiv, ale u tohoto žáka budu spokojená pouze s tím, pokud třeba vytvoří jednoduché věty nebo jednoduchá krátká souvětí k tématu těch Vánoc. Jo? Ale pořád vlastně budou pracovat společně nad jedním obsahem. Čili v hodině, která je postavená na vhodném nějakém výchozím materiálu, nemusí to být text, může to být nějaký mluvený komunikát, tak se otvírá prostě prostor pro tu diferencovanou práci. Je to obrovský tlak na toho učitele, to je samozřejmě jasné. Ten učitel musí být schopen, oborově připraven tak, aby mohl reagovat na ty jednotlivé výstupy a reagoval by tak, aby samozřejmě naplnil u těch žáků třeba s mentálním postižením nebo s těmi specifickými poruchami učení vážnými ty minimální výstupy, tak jak jsou dány v RVP a s ostatními samozřejmě může postupovat v těch dalších jaksi výstupech v uvozovkách náročnějších. A vlastně taková práce, tak jak si ji tady představujeme, je práce, kterou vlastně celou koriguje ten učitel a skutečně funkčně využívá toho asistenta k podpoře, ale nepřináší na něj tu výukovou činnost. Jo? Je tam pro toho žáka a je mu tam k dispozici, když ten žák něco potřebuje. Jde to. Funguje to určitě, funguje to takto učit, ale samozřejmě nefunguje to v případě, že budeme stále vyučovat primárně mluvnici a ta komunikace s tím slohem budou v upozadění. Já myslím, že domnívám se, jsem o tom přesvědčená, že my, co jsme se tady dneska sešli, víme, že ta změna prostě je nutná, že ta reflexe obsahu výuky českého jazyka je opravdu důležitá, protože otevřeně řeknu, že my prostě musíme respektovat ty komunikační potřeby žáků. Žáci potřebují se bránit manipulaci, žáci potřebují umět komunikovat funkčně v dané situaci a to jak žáci nadaní, šikovní, tak samozřejmě žáci, kteří mají nějaký problém. To je smysluplné využití těch hodin českého jazyka. Když mám žáka, který má lehké mentální postižení, vidím, že mu nejdou vyjmenovaná slova ve třetí, ve čtvrté, v páté, v šesté, v sedmé třídě. Když byste se koukli třeba do těch našich vlastně praktických článků s docentem Štěpáníkem, které píšeme, tak tam můžete vidět diktáty těchto žáků v deváté třídě, které prostě jsou plné pravopisných chyb, čili ta snaha toho učitele jako drillovat ta pravopisná pravidla vlastně vychází vniveč. Tak samozřejmě se tam nastává ta otázka, jestli je to opravdu nutné většinu té výuky. Samozřejmě netvrdím, že by se měl ten pravopis vypustit, to v žádném případě, to určitě nikoli. A to ani nejde, jo, nemůžeme vést komunikačně slohovou výuku bez znalosti mluvnice. Ale nemusíme nutně ty věci popisovat, děti je nemusí umět přesně lingvisticky pojmenovat, protože prostě to nepotřebují. Ale za to potřebují
třeba děti s mentálním postižením, umět se objednat k lékaři, dojít si koupit housky, umět napsat dopis, děti prostě obecně se potřebují bránit manipulativní reklamě a tak dále. A pokud samozřejmě budeme diferencovaně, tak jak jsme si tady vlastně představili při diferenciaci těch cílů, dál usilovat o naplnění těch tradičních výstupů více mluvnických, tak tam to fungovat nebude. Protože prostě není v silách těch dětí některých, aby na to nějakým způsobem zareagovali, protože na to nejsou kognitivně vybavené. Ale na to, aby dokázali uspět v těch komunikačně slohových pasážích, tam prostě určitě uspět mohou, aspoň někdy. A určitě ta hodina českého jazyka pro ně bude účelnější, přínosnější, zábavnější. Já si myslím, že i nás učitelé potom takové hodiny, které jsou více v kontaktu s dětmi, více baví a vidíme, že prostě ty děti mají z toho radost, že uspějí. Jo? Mnohdy bohužel tyto integrované děti pak chodí úplně zdecimované z těch hodin, protože samozřejmě ten zase tlak je takový na ty výstupy, že těch přijímacích zkoušek a tak dále. Takže ten učitel zase pod tlakem těch rodičů, mnohdy bohužel i vedení školy je tlačen k tomu, aby tam prostě byly precizní výstupy stále ještě v té mluvnici, když už se ty přijímací zkoušky naštěstí mění, tak samozřejmě v takovémhle typu výuky se ty děti, které nemají ten talent pro ten český jazyk nebo nemají na to hlavu, když to řeknu úplně jako kdybychom si to říkali ve sborovně, tak tam prostě budou pořád selhávat a není to dobré. Jo? Není to dobré vlastně pro ten jejich další život a vlastně reálně nic nepřidáme v tom českém jazyce. Jo, čili vím, že je to práce strašně časově náročná na přípravu, vyžaduje to maximální zapojení učitele, vyžaduje to úplně jako změnu toho pedagogického uvažování nad tím žákem se speciálními vzdělávacími potřebami. Jo, přijímat ho jinak, přijmout prostě to, že někdy ta klasifikace, pokud k ní pak přistoupíme, že prostě budu toho žáka hodnotit za trošku něco jiného, než prostě ty žáky, řekněme, té větší skupiny, ale pořád budu vědět, když budu pracovat takto, jak jsme si dneska ukázali, že ho hodnotím za to, že pracuje na výstupech, že pracuje na výstupech toho RVP, že skutečně se zabývám jazykem, ale třeba mnohem více v komunikačním pojetí. Takže to si myslím, že jsou výzvy. Myslím si, že to určitě všichni češtináři cítíme. Možná nás to už ani nebaví některé ty takové učit tak, jako jsme se učili my v době Husákových dětí. To je prostě přirozené, aspoň já ten pocit mám. Takže si myslím, že je potřeba prostě hledat jiný způsob. A já chci jenom říct, že pojďme to zkusit. Jo? Já vím, že teďka prostě se vám to třeba zdá, nebo můžeme o tom teďka jako diskutovat samozřejmě, ale vím, že to funguje. Jo? Já se uzavřu to teda tím praktickým apelem. Já mám ve třídě 14 dětí. Všechny mají postižení. Některé mají zrakové, sluchové, tělesné, těžké specifické poruchy učení, poruchy autistického spektra. Je to velmi široké spektrum a všichni jsou v jedné třídě. Nemám třídu 14 dětí se zrakovým postižením, že bych tam šla s jednou přípravou. To ani nejde, jo? Protože ty vady jsou různé. Čili ta třída je skutečně velmi namíchaná. A vlastně, když vedu tu výuku tímto způsobem, mám to zajištěné formálně, jo, že mám zvětšený text, nebo prostě mám nějaký kratší text, protože tam je prostě dítě, které hůř čte, nebo má vysoce funkční autismus, jo, tak prostě to nedočte do konce, neudrží tu pozornost, tak samozřejmě prostě to si didakticky jako navodím tu situaci, ale prostě když potom začneme pracovat nad společným obsahem, tak je to funkční, ty děti na to reagují a mají prostě vytvořený prostor pro to, aby mohly uspět i v jiných pasážích, než jenom v těch čistě mluvnických. Tak je to taková moje výzva, budu se těšit na diskuzi a pojďme to zkusit, jo? Pojďte to zkusit se mnou, vážně to funguje, ale budu se těšit samozřejmě na vaše reflexe, pokud budete mít nějaké dotazy. Tak tady mám ještě nějakou literaturu, z které jsem čerpala, základní, tak samozřejmě prostě to je tady k dispozici a jinak vám děkuji moc za pozornost. Děkuji, že jste mě vydrželi poslouchat a pojďme teďka otevřít diskuzi, jestli máte nějaké dotazy, tak se to pokusím zodpovědět. Tak, paní kolegyně mi tady píše, jak má pedagog řešit situaci, kdy je v páté třídě 29 žáků, 5 cizinců, 7 Romů a je tam žák, který věkem odpovídá 7. ročníku, ale nezvládá učivo 2. ročníku. Ano, přesně, to je ta situace, na kterou jsem se teď snažila odpovědět.
Je to na základě, to znamená předložit dětem nějaký tedy komunikačně známý kontext a samozřejmě snažit se diferencovat ty výstupy. Jo, samozřejmě prostě pokud tam máme dokonce žáky cizince nebo s odlišným mateřským jazykem, tak samozřejmě ta příprava je mnohem náročnější. Ale pokud máte prostě ve třídě 5 cizinců, kteří neovládají český jazyk a 7 Romů, to znamená, to nejsou prostě žáci se specifickými vzdělávacími potřebami, to jsou spíš asi ze sociálně vyloučených lokalit, nebo možná tam samozřejmě neznám tu diagnostiku, tak to je přesně ono. Je to samozřejmě velmi náročné, ale nemůžeme ty žáky přehlížet, nemůžeme prostě říct, tady to prostě nejde, protože, ale musíme se snažit prostě najít takový výchozí materiál, takovou motivační situaci, tak abychom nad tím mohli vymyslet nějaké výstupy, které prostě ty žáci jsou dle nás schopni přijmout. Jo? Samozřejmě toho cizince nebudeme schopni dovést, nebo schopni, jestli jsou tomu, že nebudeme schopni prostě dovést k tomu, aby psali jako rodivý mluvčí, ale samozřejmě musíme si tam nastavit nějaké ty minimální postupy. Rozumím vám, rovnou říkám, ve speciální škole by takovým žákům bylo lépe, ale prostě rodiče raději volí do školu běžnou. Tak. Tady máme formální záležitosti, pořád ještě formální záležitosti. Tak. Zdravím kolegyně z Jedličkova ústavu. Člověk se to asi přizpůsobí, snažím se to dělat podobně od 6. do 9. třídy s požadovanými obsahy a výstupy. Děkuji vám, paní kolegyně Michálo, myslím si, že to je jediná cesta. Já to znovu říkám, říkala jsem to na začátku, já učím ve speciální škole, já si myslím, že má svoje strašně důležité místo ve vzdělávacím systému, ale prostě víte, jaká je situace. Znovu vám můžu, jestli můžu dovolit si příklad z praxe, přicházejí sem děti, které to zkoušely v integraci a přicházejí úplně zdecimované, protože prostě na ně ten vyučující v celku přirozeně neměl čas, nedostalo se jim té pozornosti pomalejšího tempa, klidnější výukové třídy, ale víte, můžeme se samozřejmě zlobit, ale my jsme jenom učitelé, my s tím prostě opravdu nic neuděláme. My prostě tam jdeme před tu třídu, my samozřejmě nechceme, aby nám tam dítě nepracovalo, je nám líto těch dětí mnohdy, takže my si s tím musíme nějakým způsobem poradit. A já si myslím, nebo domnívám se a vidím, že tady kolegyně se mnou souhlasí mnohé, vidím, že to dělají, že je to jedině možnost přes tu změnu toho obsahu a změnu toho didaktického přístupu. Jo, samozřejmě, pokud tam má paní kolegyně 5 cizinců, 7 teda sociálně nepřizpůsobivých a do toho třeba ještě nějaké specifické poruchy učení, tak je to samozřejmě strašně náročné. Ale nelze na to rezignovat tak, že budu dál učit prostě frontálně a nebudu hledat tu cestu k těm dětem, což dozajista určitě nedělá. Tak tady, paní kolegyně Picková, děkuju vám. Budu ráda, když to využijete ve 4. ročníku. Určitě ještě teďka budeme mít jeden článek v učitelském měsíčníku, ten se víc soustředí na střední školy. Snažíme se i v té nové didaktice ve výpravách do školních krajin, takhle se to jmenuje, tak tam je ta celá kapitola, kde ten princip práce popisujeme. Jsou tam i praktické příklady, je to ta úplně nová didaktika pod tím kolektivem pana docenta Štěpáníka. Já jsem tam psala tu kapitolu k těm speciálním potřebám, takže tam máte i praktické návody. Ten první stupeň je takový přátelštější k té integraci, na té druhé prostě samozřejmě se to trochu komplikuje, ale já učím na středních školách a funguje to, zdá se mi, že to funguje. Tak, tady, takže děkuju ještě jednou. Tak, paní kolegyně, tady to je v pořádku. Nápad hezký, ale ano, s tím by musela jít ruku v ruce úprava osnov. Pořád musíme odučit všechna předepsaná témata a připravit děti na přijímací zkoušky. Několikrát jsem to samozřejmě otevřela. Je to tak, paní kolegyně, souhlasím s vámi, ale při té komunikačně vedené výuce také dojdeme k osvojení mluvnice, pokud to budeme dobře dělat, tak samozřejmě nelze prostě provádět analýzu komunikační situace bez toho, aniž bychom prostě tu mluvnici dětem zhmotnili, ale nemusíme jít přes to pojmenování lingvistické. Tady bych malinko oponovala, protože prostě my musíme jít ruku v ruce s RVP,
A ty výstupy v RVP jsou mnohé komunikačně jaksi nastavené a musím s potěšením říci, byť to samozřejmě dlouhou dobu tak nebylo, že i ty úlohy v přijímacích testech a v maturitních testech didaktických už začínají být orientovány komunikačně. Takže to není tam, nechce se po dětech termín, ale je tam třeba vysvětlen, zeugma je to a to, nebo epizeuxis je to a to, vyhledejte to, přečtěte to s porozuměním a najděte, která z těch možností to je. Čili jsou tam ty úlohy, kde to dítě musí víc číst s porozuměním, víc kriticky myslet. No. Tak, paní kolegyně, to tady stalo. Tady, paní kolegyně Kateřina N. Ano, já samozřejmě jsem to říkala v úvodu a několikrát jsem to zopakovala. Já jsem přesvědčená o nezastupitelné funkci speciální školy, pracuji na ní 22 let. Je mi mnohdy líto těch dětí, které prostě, kde se ta integrace nedaří, ale bohužel, nebo musíme tedy i my tady ve škole, samozřejmě se na to často zlobíme, že některé děti, které by u nás dostaly prostě maximální péči, v běžných školách nedostávají a mnohdy za to nemohou ty učitelé, ale prostě je to fakt, který prostě musíme přijmout. V uvozovkách láteříme na to už dlouhá, dlouhá léta a nic se nezmění a zpátky se to nevrátí. To samozřejmě víme, tak ta společnost je takto nastavená. Takže musíme teď prostě hledat, nebo myslím si, že dobrý učitel musí hledat cestu, jak těm dětem ten jazyk v té integrativní výuce přiblížit, jak ho to osvojit v rámci jeho možností. Ale souhlasím s vámi, paní Kateřino, že já jsem zastáncem speciální školy, já na ní pracuji. Slečna nebo paní Markéta, děkuju moc taky, že to potvrzujete. Jsem prostě moc ráda, že tady vidím ty pozitivní vazby, že se to dělá. Přesně tak, jak píšete, hodiny jsou potom živé, zábavné. Ano, někdy je problém s tím obhajováním, hodnocením, souhlasím s tím. Jo, to je bezesporu, ale tam už prostě musí zafungovat to, že děti vidí, že tam ty děti nějakým způsobem prostě reagují a jsou třeba oceněny za ten momentální výkon, jo? Ale pořád prostě reagují na tím jedním materiálem. A vidím, že tady paní kolegyně doporučuje tu didaktiku, ty krajiny, ty výlety do krajin češtiny. Výborně, děkuju moc, paní kolegyně, jsem ráda, že já jsem si myslela samozřejmě, jak vysvětlit ostatním dětem, že žáky z SVP hodnotím jinak a chci po nich méně. Ano, velký problém, všechny nás to trápí. Víte, já mnohdy prostě říkám, snažím se prostě na to jít, abych tak řekla sociálně, jo, takhle to prostě v životě chodí, jo, že ty děti to takhle, někdy jim prostě řeknu, víte, oni prostě jsou ohodnoceny za to, za ten úkol, který dostali, jo, za ten úkol, na kterém pracovali, za ten úkol, kterým já jsem jim dala, vám jsem dala tento úkol, jim jsem dala tento úkol, jo. Ano, pokud děti prostě vidí, že oni chcete méně nebo mají ten pocit, tak samozřejmě ta obhájit si to je těžké, ale myslím si, že když se s dětmi pracuje, že jsou vcelku empatické. No, někdy to nefunguje, přiznávám, samozřejmě na všechno návod nemáme. Paní kolegyně Lenka, já pracuji na středních školách. Gymnázium, obchodní akademie, střední odborná škola a funguje to. Je to plně funkční, skutečně mi to funguje a děti prostě jsou úspěšné u maturitních zkoušek. Myslím si, že to na druhém stupni jde a ano, musí splnit výstupy, ale v RVP jsou nastavené minimální výstupy a výstupy jsou v RVP nastaveny komunikačně. Jo? Není tam napsáno, že děti musí umět pojmenovat nebo určit osobu, způsob, jo, všechny slovesné kategorie, tak to tam není nastavené. Ty výstupy jsou tam nastavené funkčně. Jo, to je právě o té změně toho obsahu. Děkuju za dotaz. Tak ještě paní kolegyně Soňa Voj. Děkuju, Vojtovičová. Děkuju, budu ráda, když vyzkoušíte. Klidně budu ráda i za nějakou zpětnou vazbu. Kdy budou vydány učebnice podle nové didaktiky s komunikativním pojetím? Doufám, že nic neprozradím. Doufám, že to tady můžu říct, pracujeme na nich, jo, takže je to, není to zas tak daleký výhled, pracujeme na tom kolektivně, jsem v tom kolektivu také s panem docentem Štěpáníkem, takže budou, jo, samozřejmě chápu, že jsou potřeba.
Ano, paní kolegyně Picková potvrzuje. Děkuju moc, jsem ráda, že to funguje. Je to o tom zkoušení. Tak, teďka tady nějaká... Jo, to jsou asi ty... Tak, paní kolegyně, Markéta vzkazuje paní Kupkové, že to funguje i na druhém stupni, zkuste to. Souhlasím, děkuju za tu podporu. Funguje to, já jsem o tom přesvědčená, že ano, ale musíme prostě trošičku změnit to didaktické uvažování. Děkuju, taky děkuju za podněty paní Jano. Ano, paní Dano, je ukázek, konkrétních ukázek práce je více, publikujeme s panem Štěpáníkem, hlavně teda v praktických časopisech, které jsou dostupné učitelům, jak v tom školním poradenství, v učitelském měsíčníku, snažíme se prostě ovlivňovat, nebo snažíme se to ukazovat i v té didaktice, i v jiných věcech. Takže děkuji všem, kteří se mnou loučí, děkuji. Ano, ano, tady paní kolegyně nějaká učí ve speciální škole, jo. Já si to umím představit i v tom 8. i 9. ročníku přes všechna ta úskalí, která v té integraci jsou a zlobí mě. Jo, vím, že mnohým dětem by bylo u nás lépe, ale prostě rodiče se takhle rozhodují a když už tam to dítě je, tak se prostě snažím udělat maximum pro to, aby bylo úspěšné. Tak, paní kolegyně Marcela. Přesně tak, jo, říkala jsem, děti ve speciální škole mají klid, mají svého učitele, který s nimi umí komunikovat, má na ně problém, když dojde k nějakému afektu, záchvat těch žáků s poruchou autistického spektra, nějaký neadekvátní projev jednání. My si to samozřejmě umíme zvládnout. Nejsou tady učitelé vždycky, kteří mají speciální pedagogiku, dodělávají si, když přijdou, ale ano, jsou k sobě taktní, navážou kamarádské vztahy. Je to pozitivní prostředí. Moc děkuji, paní Marcelo, za tu poznámku, ale také nám to nedělá dobře nám, učitelům na speciální škole, že ten tlak proti speciálním školám je tak silný. Jsem ráda, že vy v praxi to vidíte, takže jsou důležité, já si to také myslím. Taky paní Vendulo, děkuju všem, které tu se mnou byly. Ano, vidím, že máte paní kolegyně Petra Tomanová, bylo to úžasné, děkuju vám. Určitě, kdybychom mohli sdílet vaše příklady, hovořila bych úplně stejně. Tak, paní kolegyně tady paní kolegyně Lenka, ano, samozřejmě může být klidně druhý díl semináře, anebo doporučuju v učitelském měsíčníku, teďka vyjde příklad, jak s ním pracovat na druhém a třetím stupni škol, jo, zase bude to tam přímo takto podrobně rozpracované, jo, takže samozřejmě v těch periodicích, která jsou určená pro učitele, tak tam publikujeme, pokud prostě dostaneme prostor a je ta nová didaktika, kde to je přesně popsané. Tak, paní kolegyně, že špatné připojení, to se omlouvám. Paní kolegyně Cepková nebo Čepková, taky děkuju moc. Paní kolegyně Klaudová, jsem ráda, že se snažíte jít komunikačně. Myslím si, že to má smysl, že opravdu se musíme nějakým způsobem takto posouvat. Ano, paní Kateřino, dovedu si takto představit každou hodinu, protože prostě takhle to dělám. Je to samozřejmě tím, že já mám děti s postižením, takže já nemůžu, jak jsem to říkala, já prostě počítám s tím, že každé to dítě reaguje jinak, jinak pracuje nevědomí, jinak pracuje autista, jinak budu pracovat prostě s nedoslýchavým dítětem, ale já nemohu ani používat učebnice z těchto důvodů, takže já si skutečně na každou hodinu takovéto materiály chystám. Jo, samozřejmě vím, že vy máte 30 dětí ve třídě, já tam mám maximálně 14, ale musím to tak dělat. Jo, protože kdybych to tak neudělala, tak je nezapojím. Paní kolegyně Gondeková, děkuju. Ano, přesně tak. Ano, souhlasím s vaší poznámkou. Jde to, ale musí se na to člověk být strašně připravený. A musí se na to připravovat. Musí být tak dobře oborově připraven, aby dokázal na to reagovat. Paní Žižková, taky vám děkuju. Paní kolegyně tady má příklad nějaký s žákem z poruchy autistického spektra. Ano, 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 jo, takže samozřejmě pokud tam toho asistenta máte, budete to třeba chtít zkusit touhletou cestou, tak myslím, že by se vám to mohlo dařit, jo. Není to dobré izolovat ho v domácím prostředí, ale někdy jsou prostě ty poruchy tak vážné, že to jinak nejde, to samozřejmě ano. Jo, samozřejmě děti, které mají nějaké afekty chování, tak je samozřejmě musíme vyvést ze třídy, nemůžeme tam nechat, aby ohrožovali ostatní děti, jo. Já jsem spíš mluvila o těch výukových problémech. Tak, paní kolegyně, vlastně teďka se asi, myslím, všechny loučíme, že už tam asi žádný...
Ano, tady paní kolegyně, mnohdy stačí zjednodušit zadání, upravit text, přesně tak, objem, ano. Jo, cesty jsou různé, jo, ale aby se tam vytvořil prostor pro to, že, aby se tam vytvořil prostor pro to, aby to dítě mohlo uspět. Tady jedna paní kolegyně ještě, ano, já s ním souhlasím. Jo, paní kolegyně Marcela tady píše, že jsme měli v naší republice vynikající úroveň speciálního školství, děti tam zažívali úspěch. Souhlasím s tím, znovu opakuji, pracuji 22 let na speciální škole, nedám na ní dopustit, jsou tu velmi zaujatí, angažovaní učitelé, výsledky u dětí jsou výborné. Jestli mi to dovolíte, moje maminka učila 45 let na zvláštní škole, dýchala bych za speciální školu, ale prostě systém je takový, jaký je. Takže tohle je jako návod, jak těm dětem pomoct té integraci. Byla bych radši, kdyby některé z nich byly u nás na speciální škole. Ale je to o rodičích. Jaké učebnice a pracovní, jaké bych mohla doporučit? Když byste, paní kolegyně, vydržela na tu učebnicovou sadu, která si myslím, že velmi rychle vyjde, nebo že teda je v přípravě, tak možná se budete teďka zlobit na tu moji odpověď, ale já nepracuji ani s učebnicí, ani s pracovním sešitem. Já si všechny materiály do výuky chystám sama. Jo, prostě nebo z učebnice vyberu to, co mi přijde nosné, pracovní sešit vlastně nemám. Takže abych vám mohla doporučit nějakou sadu, to bych asi teďka nemohla. Doufám, že ty učebnice vyjdou. Děkuju, paní kolegyni, že zkusíte zítra v 9. třídě. Paní kolegyně, ano. Jo, samozřejmě to, jako že si děti závidí nebo že mají mezi sebou nějaké rozpory, sebereflexe, že se srovnávají ve svých výkonech, to je samozřejmé. Jo, to se prostě děje. Jo, ale i když budeme vyučovat všechny děti stejně, tak to stejně bude. Stejně se budou srovnávat ve svých výkonech. Takže tak, ano, jo, znovu, jo, když bude prostor pro druhý stupeň, ráda ho připravím. Ano. Jo, pokud bude prostor pro webináře další, tak ano. Tak, ano, spojení jazykové a komunikační výuky je prostě správná cesta a je to určitě správná cesta pro děti, které mají nějaké problémy. Nesouhlasím s tím, paní Marcelo, že se těžko hledá oblast, které vynikne autista. Určitě ne. Oni mají velmi oblíbené oblasti, třeba dopravu, sport. S autisty pracuji denně ve škole. Vždycky se najde nějaký výchozí text, který je pro ně zajímavý. Samozřejmě není to tak širokospektrální, ale nechají se zaujmout. Určitě. Doprava 100%. Sportovní tematika ve velkém. Ale samozřejmě to individuální. Ty děti mají individuální nějaké představy. Taky vám přeju, paní Nováková, hodně štěstí ve vaší práci. Děkuji vám. Paní Semerádová, děkuji taky, ať se vám daří. Tak já myslím, ano, online seminář s panem docentem Štěpáníkem, paní Polmanová, spolupracuju s panem Štěpáníkem velmi intenzivně, takže jsem ráda, že jste naladěná na stejnou vlnu jako my. Tak ano, problém dětí nadaných je velký problém, paní Hajková, ale ta diferenciace těch cílů právě umožňuje vyniknout i těm dětem nadaným. Ale je to náročné, souhlasím. Tak, já myslím, jestli to nevadí, že bychom ukončili tu diskuzi, protože vidím, že se tady především už teda loučíme. Děkuju vám za váš čas, děkuju vám za veškeré prostě tipy, podněty vidím a jsem ráda, že to vzbudilo nějaké reakce. Dobře, když by vám, ještě teda budu reagovat tady na ten dopis, že by vám teda neschválilo vedení učit bez učebnic, tak bych doporučovala vzít nějakou učebnici asi z Frauze, na prvním stupni by to určitě asi byla nějaká teďka ta nová učebnice od paní Babušové na prvním stupni. Na druhém stupni bych se musela do nějaké řady podívat a vybírat ty úlohy, které prostě nejsou popisné
nejsou formální, nenabízejí uzavřené odpovědi, ale nabízejí široký prostor pro vlastně nastínění toho nebo navození té slohově komunikační integrační výuky. Jsou tam takové úlohy, protože samozřejmě i autoři učebnic vědí, že nemohou učit tak, jako se učilo dříve, jo, drillování mluvnice, to už i autoři učebnice vědí. Takže určitě byste nějakou našla, na ten druhý stupeň bych se musela podívat. Jo, na prvním teď doporučuji od Frauze, tu, kterou vlastně dělal ten autorský kolektiv s paní Babušovou. Ano, věřím také určitě, že by měla existovat učebnice. Myslím, že se teď připravuje víc učebnicových řad, kde už bude to komunikační pojetí pro první i druhý stupeň. Tak. Když si to neumíte představit bez učebnice, tak prostě využijte učebnici, ale nevyužívejte nutně jenom ty úlohy formální povahy. Tak. Tady paní kolegyně Beránková také píše, že se přesně takhle připravuje jako já, takže má pocit, že se to daří. Jo, samozřejmě jsem ráda, že to prostě vzbudilo takové to prostě rozplynulé reakce, tak je prostě vidět, že je to samozřejmě téma, které nás trápí a samozřejmě vám určitě funguje něco jiného, daří se vám třeba funkčně zapojovat, ale já mám pocit, že tohle je cesta, která jde a můžu to podložit tou dlouholetou praxí, tak když třeba zkusíte, vyjde to, když to neskusíte, tak se taky nic nestane. Já vám moc děkuju za pozornost, se všemi se loučím, děkuju za dotazy, připomínky, kritické připomínky, pochvaly, samozřejmě zdravím všechny kolegyně, kolegové, přeju vám hodně štěstí v pedagogické praxi a když třeba bude vůle, tak si můžeme ukázat i ten druhý stupeň nebo tu střední školu. Děkuju vám všemu za pozornost, mějte se krásně. Naschledanou.